No, však vole. Proč by mě to nemohlo podporovat, když je to na mém streamu, že jo, vole? To právě často víc se to ukazuje na tvém streamu, lidi klikají na tebe a ukazuje se reklama pro ně. Ty kdyby z toho měli málo peněz. Kámo, já mám pořád problém. Já nemám lidi. Jo, to je taky si kvalitní. Nula. Se dívám na mobilu a tam to vypadá úplně pěkně. Kvalitě. Ty vole, oni jdou do píče ti lidičům. Já nemám ve vesnici nikoho. Oni šli do píče. Sva někam jdou. Zajímá, kam jdou, vole. Kolouhy. Za chvilku jsou na konci mapy, takže se někde vyspawnujou, dívej. Zmizí. Nebo půjdou z mapy. Ok. Jo, už mizí. Aha. A já mám vzít jako jedli lidi, kde je? Tady jsi někde sehnat. A proč jako odešli? Co měli vzadu? Kde se ženu lidi? A co bylo za důvod, že odešli? No tam ti, že byla zima, vole, a nebylo bydlení pro ně. No tady ti proč? A tady ti nevím, vole. To tady ti odešli, že odešli ti další. Jo. Sledovali dav lidi. No dobrý, tak jako na první test teda OK, tak už vím, vole, co musím vybudovat a co je co zhruba. Teďka. Takže já musím rychle vybudovat jim baráky, aby měli kde bydlet. Potom tu tržnici, asi myslím. No hlavně, vole, si musí udělat loď toto, že? Takže mám toto. Máme furiky. No tak to je pěkně v piči. A teďka jako co? Teď blbne ty streamy. Všechny streamy mě blbnou, jo, od všech lidí. Já to nechápu. To prostě vždycky seká pro něco. No tak to jsme dobře dopracovali, ty vole, hej. Jo, dobrý. Pěkně ti to vyšlo. Nevím, co je toto. Dobré, OK, no, tak já bych to viděl na novou hru. Co ty na to? Třeba dopadneš dobře teď. Už mám pěkně zapnutý patáč. No. My equipment. Nebudu nic. Tady je les. To je hodně lesitá krajina. Dobře projevali. Jsem měl krásný 4 výhry po sobě. One more hit, guys. Let's go, Rajbi. Ježe, mrtvej ten týd. Tak to je jinak hardcore, ty vole. Produce.
teď potřebuju houses. Jo, a klej, aha, počkej, já budu. Musím být tady. Promiň. Tam ale si děláš piču. Proti nám třeba ty si na boostění, typu. Máme taky nízký levely, my máme prostě level 7, 10, 6, 6, ne, 20, 20, 10, 10, 10. Za štěstí, bo, já to tak miluju. Let's go. Další. Carpenters. To je na hovno, ty vole, pro mě. Hrou poprvé tady tu mapu. Ty vole. No. Jo. To je dobré hardcore, ty. Problém, kamu? Jdeš do toho začátku? Ne. Ještě ne. Tu nemám jak postavit... Kurva. Rybáře, vole.
hrozný quickscope, ty vole. No, kamo. A já nevím, co tady s tím, vole. Už to máš lidi, nebo? Jo, jako hraju to zatím furt. Jo, je červenec, vole. Mě strašně pomalu mi staví ty baráky, kurva, kokoti. Už teda jdeš od začátku, jo? Jo, jo. Last day, bumpy. Go plant fast. První vyhraný kolo, ty vole. Poser. Ty brak šulin to tvé v městečku. Co myslíš z toho? Až ty nějak strkl, vole. Kako ne. Kamo, oni úplně vítí týpci, to je nemožné. Chce úplně nejvíc píčí. Jmenuji se strašně pomalý tady ti dlenci. Tahle hra se moc nevydařila, teda musím znovu. Ty vole, co tady jen šulím, ten toho má dost, je dobrý. Pičo, tak stavte to, ježíš, nestaví.
to stíhám, to stíhám. Aha. Hej. No. Typek mě tam řízne hlavu, píčo, přes plechku. Prohráli jsme. Kolik je to? Ty nás jedna jsme prohráli. Nice. Kámo, už mám 6 domků, ty vole. Dívám se. Jinak to tam buildíš. No. Že už je listopad, kámo, a já jsem v piči. No market, no jobs. Teď musíš udělat, když je zima. Nevím. Mě zajímalo, v čem mají problém. To písej. By mě taky zajímalo. Když postavit velkou zeď kolem. 0,7 potatoes. Řepku bych tam nasadil, vole. Hen, vole, co mají za problém. A už to konečně dostavuji. Dřevo tu máme, máme malo firewoodu. Víš, ještě natěžit dřívko. Jako tam můžeš kupovat pracovníky nebo co, jak tam máš to pluskou? Ne, jako kolik jich tam můžu najmout do toho, víš? Aha. Musí jít nějak kupovat ty lidi, aj? No, jakože, dívej, listopad, a já jenom doufám, feminist moving, cold, too cold, takže... Mask. Přišel jsem o 4 lidi zatím. Proto... To je divný, ale jak to, že tak přichází do lidi, to je kravina. Protože oni nemají baráky, ne, vole. A ti dementi je staví strašně pomalu, ty vole. Ale naštěstí teďka mám 18 lidí, tak je to dobrý, vole. Doufám teda. Takže já musím zase počkat až do... Března. Co to vozí tady má, vole? Ty vozíčky. Co to tady chodíš vozit? Jo, už jdu stavět tu. Konečně. Rybáře. Jdu chytat na dírky nebo co? Nevím. Kně zpomalený, vole.
Kolik tam je teď? To nepotřebuji. Ty máš delay na streamu. Jaký mám delay na streamu? Ty pičo, nevím, ale vidím, že mi dropujou framey. To nechápu, vole. Čo mi nic nestahuje. Na kolik ti to jede 3 FPS, jak tady ta hra? To má lock na 60. No to má VSync, nebo se znamená takový. Hej, můžeš mi vysvětlit, proč je tam takový delay a frame dropy, vole, že se mi nic nestahuje? Nevím, co máš za problém, vlastně. Zkouši nastavit taky to no delay, aby tam bylo, že... Používáš to Streamlabs OBS, nebo jenom čistý OBS? Streamlabs. Docela dobrý, že? Dost věcí. A hlavně je to úplně jednoduchý to tam nastavit. To je ta moje dědina, vole. Ještě je to dobrý, ještě mám furt hodně lidí. No hodně, mám jako 18 dých tu je, no tak. Tady to pomaličku budujou, tady tomu rybářovi. Super. Kolik máš lidí? 18. Že neubývají, jo? To ještě uvidí teď, jak nastane léto. To teplo. A teprve tady vidím, jak jsem u toho rybáře. Nevím, teprve jsem v půlce ledna, vole. No začíná stavit baraky. To je problém, že zhruba měsíc jim trvá ten jeden barak postavit, ne vole. Kurva. V každém baráku bydlí po dvou, ty vole. No, takže to musíš postavit 10 baráků, těm kokotům, víš co. Jsme na tom s hřebíkama. No, třeba hřebíky, ty vole. Ne, do Carpentery nechceme. Chceme toho, co mu dělá ty hřebíky, že? Potřebujeme jednoho. Sedm, osm, devět, deset lidí. My potřebujeme asi market. To nepotřebujeme. Ben Doors, nebo. Čus. We've planned, guys. Vysoký vymrdanci. To máme viny, jo, ale... No. Kolo, ale...
tady tento. Je, už to slíza, hurá. Konec února. Mi slezl sníh, juhu. Množte se, milujte se, rajdujte se. Jídlo. Ale jinak v pohodě. Už to nevypadá jako penis. Super. To mi přestává líbit ta hra. Let's go, guys. Together. With the Y. Tam. Give me one, please. Give me one coin, please. Donate me. Thanks. Jo, kámo, zablokuj mě, ty píče. Ty si to prostě hrajou poprvé, ty vole. Týpek se mě ptá, jak se mluví, ty vole. Nebo píše do chatu, jak se mluví do hry. To je moc, to je málo, kamaráde. Jak se neříká. Jaha, to takhle, takže to musím udělat. To, aha. Gonna be fast. Tunnel, last. Two last. One tunnel. Last tunnel. Right! Can you play, man? Prostě týpek se zastaví. Nevím, co tam chtěl nastavovat. No. Já bych mluvce, že se zde mohl vypadnout. Pojď planting on middle.
Okay. Že mě ubývají peníze, vole, já musím vydělat peníze. A nevím jak. Musíš prodat své výrobky. Do zahraničí. No. Bude docela problém. Nice. Mám jenom 4 zlatý. Please give me two. Donate me, please. Okay, thanks. Thanks. I try to pick mid. Čo mě nasolí takový šlupky, ty vole. To je obsazen. Jinačí flickshot jsem tady hodil, obsazen. Takže z toho spadlo všechno ze stůl. Closer. Ty vole, oni jsou jak pomalí, ti kokotí. Jen co dělají, vole, že dřeva tu mají dost do pičí. Máme hřevíku. Jo, 84, to je docela hovno. Ostoba. Třeba produkovat hřevíky. Where? Okay, on the right, on the left. No, hra už točí, kolko budu mít do jeho hotový. Very cool. Piče. Já vole. Hmm.
Oh, hned by se nastěhoval do takového domečku, co? Pěkně. To je slávný dřívka, pěkně zatopit v peci. To zhoří, vole. Pěkně. Armičku. To hrozně rašujou ti týpci, ty to je nemožný. To nechápu, já mu dám takový spray, pěkně dá, vole. Nevím co. Kam jdeš za sebou? Jak vysadím prase, vole? Co tam pičo běhá, vole, pes nebo co? A to byl vozík tam, jo.
Charcoal. Co je charcoal? Charcoal. Staš, oni nám je staš? Ježíš, kotky. Tak. Yeah. On to tady postojí. Ježíš, tady máme co? Food. Kurva, aha. Tak ona je. Aha. Sehrám 4v5 zase, koko to nějaké líp nebo.
Nechápu, že my prosím máme v týmu level 5. No. A proti nám jsou píčo 20, ty vole. Tady máme asi kurva udělat, ty vole. To hrajou první den. Asi mám zase problém. To už se tkází lidi? Asi velmi brzo budou, protože nemám jídlo pro ně. Chybí ti mlín. Mlín mám, ale do něho nikdo nešel do píčí. Co na hovno, jako já nevím, kde se mají brát ty lidi do píči. Už to má další zimu, vole. Aspoň tu první už jsem přečkal, no. Píči, vole. Jako... Strašně pomalý jsou. Tak jsem si koupil za 20 eur hru, které se nasadu, protože mi vždycky všichni chcípnou nebo odejdou. To se oplatí. Skvělý. Aha. What?
Tam budu mít zábavu, vole, dělaj. Doufám, že mi je zdrhnou, vole. Čo, asi bych, co? Jebat. Let me be. Super, zatím mám 15 lidí. A nemáme jídlo. Ještě tě neopustili. Postav stron, postav stron, zasaď si na dobrý název. Takže ti to napadne, to si věc. Co? Vidím, že ti to furt ještě napadá, ty názvy. Dva... Stovka... To je 700. Tak, kolik tady máme? 750 euro. Money, money, money! Tak. Sad, jedna, dva, jedna. 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. Sedm. Set 50. Why? Tell me why, tell me why, tell me why. No, tak, no mi naučíte 800 euro, to si pošlu do Česka, vole.
Jo, vlastně to mám to. Takže tam vložím. Dobrá, no. OK. No. Ale já mám problém pořád. Aha, já mám 14 lidí. Not enough food for sale. Ta je bez jídla, ta je taky bez jídla. A co mám do píči dělat, vole, jako? Tak běžte do píči, vole. Jste čuráci, měli jste jít do mlínice a to. Jak mám já vědět, vole, co vám je třeba debilí. Pojebaní. Jako... Že to docela začíná srát, ale... Že to asi ty začíná oteplovat, nenápadno. To je ještě tma. Dobrý horko, ty vole. Vezmeme, co dělají furt toto, vole. Když tady je live stream a není tu vůbec nic, ty vole. Musíš to, ty vole, nějak vyřešit. Fungovalo to vesnice. A odchází furt lidi nebo už zazna? Jo. Kvůli čemu to tam musí být někde napsaný? Dodej mají jídlo, vole. Jsou čuráci, vole. Posazím farmu. Toto kurva. Rybář tady je postavený celou dobu. Nikdo nic nedělá do píče. Zmrdí skurvení, vole. Mě to sere, vole. Vypnu, vole, a... To koupil na Steamu? Ne, to je bokem, to je něco jak Escape from Tarkov. Takže na Steamu bys to mohl ještě vrátit. To jenom do 2 hodin, ne, když to hraješ? No, myslím, že jo. Už hraješ víc jak 2 hodiny. No, 3 hodinky nebo jak to má zapojit. Kurva. Ale to jde do špatné, prostě přijde to, jako nechápu, proč něco nedělají, vole. Dá ti to tu pár lidí, ty vole, hej. Kurva, dá ti to 25 lidí, ale do píče měsíc trvá, než postavíš jeden barák. Ten jeden barák obývají 2 lidi, takže když jich máš, vole, 20, potřebuješ 10 baráků, aby ti nezdrhli přes zimu. Teď potřebuješ, aby oni, vole, něco měli k žrádlu. Postavíš jim rybáře, aby měli ryby, vole. A stejně tam nikdo nejde dělat do píče z nich, vole. Tak já nevím, vole. Přitom farmu už máš je postavenou, ne? Mám, no. A tady je jaká psi pigisty, vole. Aha, musím koupit, vole, prasata. Proto to tu není. Thank you.
8, pičo. Už další zdrhli. Tyto jsou bez jídla. Kdyby aspoň přišli nějak ti lidi, nebo já nevím, vole, prostě. Tady hrajou proti botům, ne, jsem si zapotl takový prostě sniper jenom, sniper. No. A tady jsou sami boti, protože to nikdo nehraje, ty normální hry, jo. A ty boti jsou tak na úrovni 1000, vole. A tě jenom uvidí, že tě sniper. To já nechápu, jak to funguje, vole. Já nechápu, jak mi to funguje tady, vole, už je červenec do píče. Mám 8 lidí. A pak je ta hra udělaná. Jsme dva, vole. Co tam zase chybí, vole? Další se mi odstěhovali, piči, už jich mám 6. A těm dochází jídlo tady, vole. Super, vole. To je debilita, vole. Čo? Nechápu, ty boty, to je fakt nemožný. Sniper only a jsou tam pistolky, vole, to je super. Že sniper only s pistolami. Zabil ten. Jediný hráč tam je se mnou. To tam dva. Tři. To asi těžko tady na ženu chvíli, tyhle. Dobrý, já se napojím, vole, do rozehrané hry, ve. To mám mít víc kilo, jak ten typ, který tady hraje od začátku. To je hrozně hezký, že tady body buglej. Proč je to, že nemám kily, ve. To už to sklízí tady, vole. Tak je to dobrá hra, nemůžu říct, že ne. Tohle je kurva dobrý na rozehrání. Tyhle, ty jsou teďka bez dřeva do píčí. Ty jsou zase bez jídla.
Fuck, a jsou v piči. Zase mám nula. Já to mrdám, vole, tu píčovinu, vole. To snad je pravda, vole. Proč ti zmrdí jdou do píče? Hej, vole, tři prdele věcím jim tady dám, vole, aby měli a dělali, vole. Ne, vole, prostě. Ty boti dávají hrozný quick scope, to jo. Fakt hovnu, vole, já to mrdám, já to vypínám. Píčo, to je... Hej, vole, no, na to nervy, vole. Do píče, vole. Aaaaaah. Dneska jsme dali chicken dinner, vole, v pondíčku. Dneska, jo. Dal jsem last kill pěkně, 4 killy, vole, ve hře, hej, první hra a hned se nám dařilo, jeden týpek měl 7-8 killů, říkal, já měl 4, třetí měl 3 killy a čtvrtý chcípl v průběhu ry, vole, víme, či je. Zhrál. Takže, co? Zhrál. A klasická skvadra. Pičo, to se normálně zničení splní lidi mat, ty vole, ta hra. Fortnite available to play. Týpek měl 60 kg a 28 a třetí měl 26. To nic, já tohle už vypínám asi. Vole, tady to dobře XP, ale ty pičo. Ty zahraju ještě jednou, když to tak XP. Nebo na to píchám, píchám to a nebudu hrát dneska. Ty už taky půjdeš, ne, za chvíli? Asi jo, nevím, co bych jen dělal. Piče. Už by bylo světlo, kdy je nebylo zataženo. Zkasí. Tak nebude moc pěkně, ale horko je jako koko, teda. Potíme po hovadu. Co se to je za hovada tady proti mně? Jaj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 
Nikdy nic dobré. Tady je hrozně moc lidí, typček, to už se nedá tady ani hrát. To už podle mě asi tak nená XP teďka. Pičo, jsou dobří hráči, ty. Mě se poprosit typek, který je level 4. Nic, vypneme stream, ending, děkuji za hlednutí, protože někdo byl.